OK lidi, já jsem Koldiak a vítám vás u nového videa. Dneska to bude top 4 nejlevnější auta na světě. Tak jo, můžeme hned začít. Začneme tím, co tady mám nejdražším autem. A je to Maruti Suzuki. Je to indické auto. Samozřejmě asi každý zná Suzuki, takže ví odkud je. Je to pětidveřový hatchback. A je opravdu hodně malý, když tak vám sem kážím pár foteček to auta. A stojí cca 120 000 korun, což taky není moc jako. A teď jdem k třetímu autu. Nejlevnějšímu je to Chery QQ. To auto je vyráběné v Číně již od roku 2003, takže docela pozdě. Ale v roce 2010 bylo vyhlášené jako nejlepším autem. To auto bych taky chtěl, ale jako nevypadá tak špatně. Tak jako za 115 klacku taky není špatný, že jo? Takže ano, auto stojí 115 000 cca, no. Pohybuje se to tak nějak podle toho, kde to kupujete. No. A není fakt ty nejlevnější auta. Tady k tomu autu jsem se toho moc nedozvěděl, k tomu druhému, takže toho moc nebude. Je to opravdu malý auto. A stojí 48 000, což má skoro každý, že jo? Chvilku pracujete, ale a hned to máte. Díváte se tak na fórum, že? Nebo tak jako kde to auto bylo. A je napsaný, že to auto je tak bezpečný, jako mokrá krabice od banánu. Takže nevím, co je na tom pravdy jako. No. Když tak zase budete mít pár fotek. Na auto opravdu nevypadá, že by byl nějak bezpečný. No a poslední. Auto je opravdu levný, ale není zase tak hnusný. Určitě je bezpečnější. No, těm autům toho tady moc není, jo. Ne, to já tady se dívám. Ale taky nevypadá špatně. Kdybyste se pozorně podívali na tu fotku toho auta, uvidíte, že tam nejsou zrcátka. Jo, takže nevím, no, jako zatím všechny auta, co tady byly, měly zrcátka. Možná tady toto, na to. Aha. Takže první auto, nejlevnější auto na světě, je Tata Nano. Je fakt jako, je to jeden z nejznámějších levných vozů na světě. Takže vyrábí opět indická společnost Tata Motors. Jo, nikdy jsem o ní neslyšel. Ale jako jo, no. Když podíváte na to auto pozorně, má obrovský světla před ním. Je hodně malý. Opět 5 dveřima a když se podíváte na předek toho vozu nebo předním dveřím, vidíte, že nemá zrcátka. Nevím, jestli jsem slepej nebo ne, ale fakt myslím, že nemá zrcátka. Což v bezpečnosti tomu autu moc nepřipadává. A jeho cena se pohybuje kolem 45 000, což jako asi tam půjde nějak si připlatit za zrcátka, ty vole, ale nevím, no jako. Nejdřív si myslel, že jim ty zrcátka někdo ukradl, že na té přelídce, ale tak nevím, nevypadá to tak, no. A to, že je tak malý to auto, dosahuje rychlosti až 105 km/h, což taky špatný není. A já myslím, že to máme všechno. Příště můžeme udělat opět nějakých top 4, top 3. To mě jedno. A zatím zárec, loučí se Koldiak.